Tak jo, tak zkusíme si tady udělat první nějaký povídání k úžasné hře Planet Crafter, kterou teda už nějakou dobu hraju. Už jsem zkusil i nějaký videa uploadovat. Už tady jsme se dostali na nějaký ten terraformační index 77 nějakých GTIček. V podstatě máme už slušnou ještě zásobu elektriky, na další elektřiny, teda na další výrobky. Čeká mě teďko ale právě, a proto jsem se do toho tady pustil, velká přestavba, do které se chystám, protože tady to skladiště, který tu mám původní, tak už začíná být nedostatečný a začíná v tom mít docela chaos. Potřebuju to tady nějakým způsobem, tyhle ty teleporty, už mám 3, tak to nějakým způsobem srovnat tady, a abych se v tom drobátku pak lépe vyznal, když to bude teďko složitější a složitější, protože a jelikož už jsem i objevil tady nějakou tu, nebo se vyzkoumal nějakou tu dronovou možnost, takže tady máme tu základnu ovládání dronu. Zatím jich mám jenom 6, v podstatě mi to relativně docela stačí. Nějakým způsobem tady jezdí šup, iridium, titan, kobalt, iron. Už i teda jako tu mám někde nějaké jídlo, tady dělám, koukám, že vidíš obsidián, tady těžím někde, vozím, už ho tady mám mraky. Takže je potřeba to plně automatizovat, tady ty suroviny, aby mi to chodilo pěkně do nějakého hezkého skladiště, mělo to nějaký smysl. Takže jsem víceméně vykoumal, že bych mohl tady takhle v těch místech, kde jsou tady tyhle ty pěkné palmičky, tak to zrušit, tam udělat jakože to centrum výrobní, v podstatě celý to řídící centrum. A tady teda z tohoto udělal jenom zásobovací skladiště, kam by to ty drony pěkně tahaly. Tohle to asi zřejmě takhle ponechám, že to jsou ty elektrárny tady mám, plus zatím jsou ještě nějaký vrtáky, takže taková víceméně jako strojírenský komplex. A tadyhle ty 2 rakety, ty na obchodování, tak těch se bude ještě samozřejmě rozrůstat, budou třeba 3, 4 ještě, tak nějaký i tyhle ty raketový základny prostě dát nějakým způsobem někde dohromady. Vůbec netuším, jak dlouho mi to bude trvat. Každopádně ještě se můžeme podívat tady, jak třeba jsme se dostali na naší chaloupku, já tomu říkám na chatu, což je úplně úžasný, šup na chatu, a jsme na chatě. Ušetří to fakt jako, že by mraky času. Tady mám zatím jenom takový ty nejnutnější věci, tady krásný výhled do údolíčka, no ale to už je zarostlý čím dál tím víc, kámo, teda hele, tamhle nějaký, nebo už jsem to vybral, to ani nevím teda jestli. No a pak ještě máme další tenhle, protože se tam hrozně blbě poletovalo, tak mám tady obsidiánový vrták, že obsidiánu je potřeba a nemusím se tady, jo, to už je přes drony. A nemusím se tady někde mrcasit přes to lávový pole, protože se přiznám, že už jsem tam asi 2krát spadnul. Nic se teda moc nestalo, akorát, že člověk dostane hlad a musíš honem rychle šup tam dát nějakou dobrotu. No a takže jsem to vyřešil tím, že jsem si se taky dal přímo někde. Ten teleport, hup, boom, ale teleport, domeček, boom a jsme domečku zase tady té naší centrále. Takže hele, boom, já se asi pustím teďko pomaličku, polehoučku, co to je tady, no to jsem něco vyhodil. Pomaličku, polehoučku se pustím do té přestavby, takže zatím, hele, zamávám a uvidíme se příště. To jsem teda to vymňouk. Takhle se mává. Čau, papa.